Pan Odvárka je tady. Je, tak to se mi ulevilo. Prosím vás, to mně přijde zajímavé, co ten covid vlastně všechno vytváří. Tak zaprvé tady to jsou furt řeči o tom školství a podívejte se, jak tenhle člověk vyřešil problém školství. Je ve škole, holčička. I když je v garáži. Tam nalepili tablet a je to. A zase zavřou garáž. Tak to se mi zdá fantastický, malinko šílený, ale podívejte, tady máme takovouhle umělkyni covidovou. Vše to dlouho, tak jsme všichni trošku malinko hnutý. Si pouští hudbu a krásně tancuje a všimněte si, jak graduje ten výkon. Nástup, antré. A teď. Co všechno objevíme, jenom díky tomu, že je covid, jinak bychom na to nikdy nepřišli. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.